Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Výcucu těch nejzajímavějších zpráv za poslední půl týden, stručně a srozumitelně. Na Ukrajině nadále nejčastější a nejdůležitější zprávy jsou o ruském ostřelování civilní infrastruktury. Třeba v Chersonu byla v pátek v noci taková hlápmoška. Zemřelo 5 lidí. Kvůli ničení ukrajinské energetiky se ocitlo bez proudu i sousední Moldavsko. Blackout zažila přímo polovina země. Putin se rozhodl setkat s matkami zmobilizovaných vojáků. Samozřejmě to opět bylo dost pravděpodobně celé zinscenované. Ať už to byly jakékoliv ženy, tak matky, které skutečně své syny ztratily, to nebyly. A opět se spekuluje, že Putin tam byl jen přieditovaný, protože na některých snímcích mu neseděla hlava k tělu. Gubernátor irkutské oblasti dokonce usoudil, že nejlepší způsob, jak matky utišit, je jim říct, že jejich synové v moment, co dovrší 18 let, tak už nepatří jim, ale státu. A hlavní státní kanál Rusko 1 dokonce odvysílal reportáž, kde vyprávěli, jak Putinův otec hrdině umřel při obraně Leningradu. 10 let předtím, než se narodil. Jsem nevěděl, že spermobanky byly už během druhý světový, nebo ho máma 10 let přinášela, no. Putin s Lukašenkem přijeli do Arménie v rámci OSKB, takového sovětského NATO. Arménie má dlouhodobě konflikty se sousedním Azerbajdžánem a Rusko jim chtělo pomoci to vyřešit. Podle protestu to ale vypadalo, že Arménci z toho radost neměli. Rusko je nepřítel, Putin je zloděj a vrah, Arménie není spojenec Ruska. Rusko je nepřítel Arménie. Putin vojný ubica! Putin vojný ubica! Putin vojný ubica! U našich sojuzníkov nie! Армения не союзник России. Россия враг Армении. Слава Украине! A celé to vyvrcholilo tím, že arménský premiér po jednání prohlásil, že dokument se závěry nepodepíše. Byl totiž podle něj neúplný a Azerbajdžán by to mohl brát jako zelenou od Ruska, že může znovu zaútočit. Putin v reakci na to hodil propiskou a Lukašenko byl také nazlobený. Na focení představitelů jednotlivých členských zemí se premiér také zdál, že se snaží být od Putina co nejdále. A Putin se zdál, že si to uvědomuje. Nevypadal moc komfortně. Krátce po tomto incidentu Arménie šla na západ za Macronem a požádala ho, aby předsedal mírovým rozhovorům s Azerbajdžánem. Ajajaj, aby nebyla další speciální vojenská operace. Ruská tajná služba FSB zlikvidovala 3 zastánce ukrajinské ultrapravicové strany. Vydedukovali to podle této nášivky. Ale pak vyšlo najevo, že tito 3 muži byli jen velcí fanoušci Airsoftu a Stalkera, takže larpili a ta nášivka je přímo od jedné z frakcí ve hře. Ajajaj. Ve Švédsku odhalili nejhorší případ špionáže snad v celé historii země. 2 bratři donášeli ruské zpravodajské službě informace mimo jiné i z jednoho z nejtajnějších oddělení švédské armádní rozvědky. Americká tisková agentura se s tím fakt nebabrá. Jeden z jejich novinářů napsal neověřenou informaci, že dopadlá raketa v Polsku byla ruská a jak vyšlo najevo, že to zřejmě byla nepravda, borec dostal vyhazov. Další důkaz, že APčko je fakt důvěryhodný zdroj. Jaromír Nohavica k převodově naspíval zase tuto písničku. A ještě na kanálu Bobošíkové. Ta raketa byla Ukrajince nebo Rusa. Počkáme, co řekne pan prezident USA. Proč nám nefunguje horká vládní linka? Pan prezident USA spinká, spinká, spinká. No, je vidět, že tu Puškinovu cenu od Putina nedostal jen tak. Izrael představil tyto nové armádní drony s umělou inteligencí. Dokáží zmapovat bojiště, vyhledat cíle, určit, jestli jsou nepřátelé nebo ne, a pak je následně zlikvidovat.
Samozřejmě to musí ale odsouhlasit operátor. Dobrý, takže jsme udělali zabijácké drony, které dělí už jen malý kousíček autonomity od katastrofy, ale nejsme schopni udělat, aby své cíle vyřadili nenásilně. Vždyť je to tak jednoduché, ty vole, já se svojí firmou Actually vyvinul něco mnohem lepšího. Česby, prosím, spust tam prezentaci našeho bojového drona T4 RY. Hej, Putine, přestaň! Přestaň, prosím! Putine, hej, přestaň! Prosím, přestaň, přestaň, prosím! Končuj s tou válkou, prosím tě! Slovensko pořád nevyřešilo svůj problém s nespokojenými lékaři. Jejich výpovědní lhůta je pomalu u konce, z 5000 slovenských zdravotníků v nemocnicích bude už jen 2900. Dokážete si představit, jaký kolaps to bude? Premiér Heger chystá nouzový stav a poprosil ostatní státy o případnou pomoc. České odbory ale prý své slovenské kolegy nesklamou, takže se bratia asi připravte na pořádné fronty v čekárnách. Počkat, počkat. Ano, lidi, mám čerstvé inside info. Heger se s lékaři konečně dohodnul, žádné výpovědi nebudou, dohodli se, že budou mít stejné platy jako doktoři v České republice. Naše poslanecká sněmovna schválila zrušení EET. Novelu zákona samozřejmě musí ještě schválit Senát a prezident. Z 21 kandidátů na prezidenta máme nakonec jen 9. Spousta z nich měl ve svých peticích chyby, Janeček měl každý třetí podpis pochybný, takže mu jich zůstal jen 48 tisíc, což na kandidaturu nestačí. Stejný osud postihl Březinu a Diviše. Všichni se samozřejmě proti rozhodnutí odvolají a Zítko nakonec měl 15 tisíc podpisů, protože většinu z těch 50 nazbíral až po termínu. Ajajaj. Reptiliáni z královské rodiny se do toho vložili po tom, co zjistili, že na ně přišel. Světový fotbalový šampionát v Kataru pokračuje v plném proudu a lidé se nadále potýkají s problémy, které tvoří rozdíly mezi Západem a Blízkým východem. Tento brazilský novinář měl vlajku svého státu Pernambuco, katarská policie si však spletla s LGBT propagandou, vytrhla mu ji z ruky a pošlapala. Homosexualita je v Kataru totiž nelegální. Když si tento úkon točil na telefon, tak mu to policajti zabavili a vrátili ho jen když slíbí, že video smaže. No, já si myslím, že možná byl problém ale ten Červený kříž. Právě kvůli těmto britským pánům. Ty vole, připomínat jim křížáky. Absolutní magoři. Provokoval i maďarský premiér Viktor Orbán, který si vzal na událost šálu s mapem Velkého Uherska. To bylo území Uherska před první světovou válkou, kterou prohráli, takže jako reparace se 71,5% rozdělil mezi okolní státy, jako je Československo, Rumunsko, Chorvatsko, Rakousko nebo Polsko. Maďarsko se hlavně kvůli tomu za druhé světové připojilo Hitlerovi, protože chtělo ztracené teritorium získat zpátky. Dokážete si tedy představit, proč tato šála vzbudila pohoršení. Skotsko od Brexitu není úplně fanda britské společné politiky. Právě proto se tam už dlouho plánuje referendum o nezávislosti země. Britský soud jim to ale zatrhl. Nemůžou vyhlásit referendum o nezávislosti bez souhlasu britské vlády. Donald Trump bude muset odevzdat daňovou evidenci za posledních 6 let. Za jeho administrativy to nešlo, Bidenovo ministerstvo financí ale uznalo, že stát má právo přezkoumat každého občana. Až moc brzy jsem chválil Bolsonara za netrumpovský přístup, i on nakonec zkusil u soudu napadnout výsledky brazilských prezidentských voleb. Ale tak bylo to těsně, tak se nedivím tomu pokušení to zkusit. Zaměstnanci Amazonu stávkují kvůli špatným pracovním podmínkám. Amazon je notoricky známý, že žene své kurýry tak, že nemají čas se během šichty ani vymočit, a proto čůrají za jízdy do flašky. Na Black Friday nepracovalo 1000 zaměstnanců po celém světě. Amazon crime. Obrovské protesty panují i v Číně. Covid se tam šíří raketovým tempem, nejvíce od začátku pandemie a všude, kde se nachází, tamto autority uzavírají. Saze bouchly už brutálně zaměstnancům v největší továrně na iPhony a jali se na bezpečnostní složky přímo ty zábrany házet. Výroba iPhoneů klesla o 30%, takže radši nakupujte na Vánoce brzy. Další protesty vypukly poté, co zemřelo 10 lidí na požár kvůli tomu, že se z covid uzavřené budovy nemohli dostat. V Banské Bystrici byl 21-letý Slovák vychlastaný úplně do jiné dimenze. Přesto si ale troufl na to řídit. Nebyl to úplně dobrý nápad.
Namátkové kontroly se na pražské Florenci vyklubala honba za hledaným zločincem. Policista se během pronásledování nechal i kousek svést civilem. Stoj! Ale zakon, stoj na úlohu, použijte doufací prostředky! Zastav se! Zastav se! Zastav se. Můžu. Svezete mě kousíček za tím chlapem. Díky moc. Jděte, jděte. Tamhle jak utíká. Jste skvěle, děkuju moc. Dobrý, dobrý. Díky. Na zem! Na zem! Hned na zem! Na břicho! Lehnout na břicho! Ruce za záda! A necháte je tam! No. To bude problém. No teda si pište, že nebudete. Tak. Jakou zbraň u sebe? Určitě. Tak chlape, není jste omezen na osobní svobodě? Jste hledaný nebo co? Asi možná, jo. Asi jo. V Ostravě mladík ukradl kasičku se sbírkou pro nemocné. Byl to jedinec, který byl v celostátním pátrání pro útěk z diagnostického ústavu. Krátce na to byl dopaden policií. Fuj vole. Dráčíka v Česku už někdo sničnul za kontroverzní příspěvky jeho majitele. Policie to řeší, trestní řízení zahájeno ještě nebylo. Kanadská záchranářka dojela k nehodě, kde našla osobu se smrtelnými zraněními. Byla tak těžce rozpoznatelná, že záchranářce až při návratu domů sdělili, že přišla o vlastní dceru. To muselo být strašné. Opustila nás Oscarová herečka a zpěvačka Irene Cara, která naspívala hit What a Feeling z Flashdance. V Indii policisté zabavili 200 kilo marihuany. Když je ale měli předvést před soudem jako důkazní prostředek, tak byla fuč. Prý ji sežrali krysy. No, nějaký krysy to museli být určitě. V Brně uvízl návštěvníci na vyhlídkovém kole. Potom, co na ně vylezli, tak ho obsluha vypla a prostě odešla. Tak aspoň měli dlouho hezký výhled na Brno. Jaká výhra. Vedení Jack Danielsu asi nemá smysl pro humor. Jejich právníci si v Americe stěžují u soudu na tuto gumovou hračku pro psy. Prý zesněšňuje její charakteristickou láhev a poškozuje vydobitou pověst. Britský rybář ve francouzském jezeře chytil největší zlatou rybu na světě. Tento zlatý kapr váží 3,57 kg. Za 20 let, co v jezeře pobýval, se vydobil pověst nepolapitelného. Ryb pověst. Klimatičtí aktivisté poslední generace opět zasáhli. Tentokrát se přilepili k letišti v Berlíně, čím zastavili jeho provoz. No, asi pořád lepší jak ta silnice, no. Česko má nový typ reaktoru, který vyrábí plyn z odpadu a ještě k tomu bez emisí. Splynuje i díly z autovraků nebo třeba nerecyklovatelné plasty. Výstupní plyn je podobný svítiplynu, který byl dříve využíván místo toho zemního. Čeští vědci také vyvinuli prášek, díky kterému klesne potřeba dusíkatých hnojiv až o 15% a zvýší se výnosy plodin. Elon Musk hodí na Twitteru lomeno unban all. Dal si o to opět hlasování a lid rozhodl. Všichni, co neporušili zákon, budou mít na Twitteru obnovený účet. No, hodně štěstí s tím zjišťovat, koho se to týká a koho ne. Česká automobilka Praga uvede na trh 89 těchto supersportů Bohemia. Vozy mají výkon 700 koní a budou stát zhruba 30 milionů korun. Studio Pininfarina připravuje elektromobil, který rekordně zrychluje z 0 na 100 za pouhé 2 vteřiny. Unreal Engine už dosáhl takového levelu, že render obličeje člověka už vypadá skoro stejně jako reálná fotografie. Zaklinač 3 konečně ukázal trailer pro Next Gen edici. Do hry krom upgradenutých textur a modelů přibude ještě mnohem víc a také DLC spojené se seriálem, takže oficiálně si konečně budete moci přidat toto lore-friendly šourkovité brnění pro Nilfgaardiany. Hackeři ve Warzonech opět zasahují, je-libo létající lodě. V
Golden Joystick Awards byl vyhlášený a hrou roku se pod veřejnosti stal Elden Ring. God of War Ragnarok krom nominací nedostal nic, protože hrou roku na PlayStation je hra, která přinesla inovaci v tom, že hrají za kočku. A cenu za herecký výkon vyhrála Manon Gage za roli v Immortality. Nehrál jsem, ale holka musela asi hodně dřít, aby to vyhrála. Musela v tom nechat asi hodně potu. Já. World of Tanks jako každé Vánoce přináší bizarní reklamu se známými celebritami. Tentokrát vám srdíčko zahřejou Arnold Schwarzenegger a Mila Jovovich. Počet tanků v 5minutové reklamě je přesně 0. A jako každý týden máte na Epiku opět hustou hru zdarma. Tentokrát je to simulátor vesmírných stíhaček Star Wars Squadrons. Dobrá lidi, a nyní to nejlepší z československého Twitche. Ono to bouchne. Uber! Dobrý, dobrý, nemusíš tak zmatkovat. Já jsem necouval, ne? Když byl úplně v pohodě. Co, Líčku? No, zrovna jsme se bavili, že jednou, až mi bude moc špatně a budu starý, tak mi budeš utírat zadek a tak. What the fuck? Dobrý, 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 dobrý. Pokrok, volejte vrtulník, vole. Co to bylo? Aha, já si myslel, že vole nám je posílají raketomet, kurva. Co? Ty zmrde! 2 hours later. Ne! Co? Če, viděli jste tohle? Viděli jste to? Klipit, šipit, klipit, šipit. Kámo, náhoda, zopakuj to, jo? Tak sleduj. Pojď, Geralta, jedem. Podpěry? Nech je převrátit, abych zablokoval. Uchovává stopy veškerých magických přenosů. Můžeš mluvit srozumitelně. Můžeme to použít, abychom našli skrýš salamand, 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 skrýš salamand. Mám pocit, že nám Trista snaží něco sdělit, a nevím co. Ale musíš jako dřevo sekat, nebo prostě rozumíš. Ale já jsem odmala mě k tomu vole nevedla, teď už jsem dospělej a už je těžký. Ano, sám, proto už drž hubu. No, vlastně. Promiň, mamko. Ty vole, vypadá mi jak kůlové, jsem normálně Ghost Rider, čum. Je tady ještě ten zmrt? Je tady. Když skočíte v singlu a dáte R-ku ve vzduchu, tak uděláte ragdoll, čum. Dobrý, ne? Ne, počkej, prosím! Ne! Čo, prosím, boosty, boosty, boost. A raketo! Země volá Ilona Maska! Raketo, vrať se! Kámo, 100% divný rate mám, vyhovna. Já jsem pičus. Ne! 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 Ty pičo! Jaký shutdown z něho je? Hej, mě zasl monitor. Paráda! Co se jako stalo? Tak to by bylo všechno, vám velice děkuji za zhlédnutí a za klipy, kterými nám přispíváte, bylo jich zase velice hodně, takže pokračujte, děkuji všem, co to dělají a taky děkuji za 30 korunky, budu se na vás těšit zase ve středu, mějte se do té doby velice krásně a ahoj.